Večer začíná Showtime. Slovenský zpěvák Martin Harych poměrně často pendluje mezi Českou republikou a Slovenskem. Kvůli poslední návštěvě absolvoval dokonce 2 testy na COVID. V Praze ho totiž čekal náročný pracovní program a nechtěl nikoho případnou nákazou ohrozit. Toho šlechtí. Hanka Kynichová má sice zavřené fitko kvůli pandemii, ale bez pravidelného pohybu nedokáže fungovat, takže cvičí online. Do toho si jako další celebrita zamilovala otužování a přihodila k tomu i saunu. Fanouškům se na sociálních sítích ukazuje velmi spoře oděná, ale Hanka si to může dovolit. Nikdy není pozdě na změnu. O tom ví své herec Jan Čenský. Dlouhá léta odmítal muzikálové nabídky a teď na prahu 60 se řekl, proč to vlastně neskusit. A hned si nastavil laťku poměrně vysoko. Bude totiž hrát v alternaci s jednou z největších muzikálových hvězd. Takže good luck. Mnozí rodiče okusili v posledních měsících roli učitele a jejich trpělivost byla doslova posilněna. Komu tedy dnešní vysvědčení, ať už to slovní nebo známkovací, vlastně patří? Dnešní Showtime končí, ale program na Primě pokračuje, takže určitě nikam neodcházejte. Příjemnou zábavu.